který je hustej vesmír. Ti, co nechápou beatbox, pochopíte. Je to jenom prdění? Není. Tady ten track je s pičou, jsem ho slyšel 600krát. Yo, what's up? My name is Syndicator. Ten typek vypadá jak mimozemšťan. Bude to pasovat jak kunda, bacha. A pojď. Kámo, ale tenhle týpek. From the outer space, I am an alien. I'm here to take your place, I am an alien. I got that alien base, I am an alien. I'm gonna kill your race, cause I'm a brilliant. From the part of a place, tady jeho drop hrozně baví, to je fakt úplně ufounský, úplně vesmírný. Got that alien and face, I'm an alien. I'm gonna kill you, I'll kill you like a boy. Mně to nejde víc ze síly, to mě na tom sere. Ale on pak zandá takovej drop a to zní fakt tak, vole, jak kdyby nějakej invade úplně od mimozemšťanů, jako. Dvě těch chlastá kolů. Tak, tohle je pro Hansela jenom, jo. Ale to nic neznamená, i tak je to nezdravý. Ano, kdybys vypil 30 litrů denně, znovu se přiblížíme k tomuhle, k této etiketě, která hlásí, že když to vypiju, přiberu 0 kalorií. Takže... A čeku, jak tam zandá takovej... To zní jak fakt, kdyby útočili mimozemšťani úplně. Dívej, tady úplně. Je krutý. Píčo, dobrý predátor. Každopádně většina zná asi Napoma. Napom je myslím 3x světový master beatboxu, nebo já nevím kolik. Poslal jsem to svýmu kámošovi, se kterým jsme jak poslouchali beatbox, pár dní zpátky jsem mu to posílal a on říkal, že Napom cheatuje. Tak Napom fakt zní jako cheater, reálně. Má 17 milionů views, no poslouchejte. Je to zajímavý sledovat. Nejde to víc zesílit, nevím proč, kurva. You can roll like this line. Jak udržuje, mě úplně fascinuje, jak udržuje furt ten beat. Mikrofon mají nad ním, nej, to vidíš, že to je profi natočený. Ale jak prostě on udržuje ten beat a furt ještě jede další bomby, teď jako nadechuje se, dělá zvuky, to většina beatboxerů, ale Napom tohle jsme roll like this, to je o rollu. Roll je beatboxovský trik, jako ne trik, zvuk, který jsem nikdy nepochopil a strašně mi z toho bolí huba, už jsem to zkoušel. Tak nic, bo. Jako, on to dělá tím bokem, víš co, jakože on nějak profoukne, ale já mám asi pevnou držku, protože ho mám moc tlustou, tak se mi to nehejbuje asi. A on dělá a úplně to zalechtalo. Roll se tomu říká, jakože roluje prostě ty pisky, vole. No, čekujte dál. Pak roluje, on se mu se říká roll, tohle možná není ono, roll pak zandá. You can roll like this.
nadechuje se, jako no má. Pojď. You can roll tak, like to this, to like... Jak ty bicí jsou furt pozadí, ne? Jak prostě... You can roll like this, like... Slyšel jsem, že jednou lízal jednu holku. Ta holka se dodnes pohřešuje. No, každopádně. Je to strašný poslouchat. Hele, mně se to líbí, já to rád poslouchám. Mě to, prostě já mám rád i takový styl hudby, takovýhle jako, takovýhle nátěry. Počkej, prosím vám, ještě jednou. Trungbao. Počkej, který to je to video? Ejo, jako yes. Japonci a Aziati samozřejmě ty skilly taky pilujou úplně na max. A je to masakr. Hanceli.cz, děkuju za nový sabík, vítáme tě, ahoj, ahoj. Je to... Válno. What's up, yo, this is Trungbao and this is my solo worker for GBB Grammy Boss Battle World League 2020. Je valba, že tohle prostě si bude jen tak v pokoji. You don't wanna know, oh, oh. Dílo je dobré, kotvíš taky. Show, oh, oh. You don't wanna know, oh, oh. Mě hodně zpívaj. Nebere ti výbok, to je úplně v pořádku. Ještě mu dejte přebasovaný mikrofon a uvidíš. What I gotta show to get you this close up. Thought I got up. No. Wanna get a show? What up? Do you wanna know? Wow. This is a wicked picture. Wanna get a show? What up? To jsou psychozvuky. Ani nevím, že jsem viděl. We a bunch of headbangers. Má dobrý hlas, ty vole. We a bunch of headbangers. Ty pičo, dobrý hlas. We a bunch of headbangers. We a bunch of headbangers. Já mám rád takovýhle přísný vály. Peklo. Má dobrý mikrofon, dobrý basy. Já mám rád, ty piče, ten hlas mám. Ten hlas ho má krutý.
Give him whiplash like points, yeah. Chance, yeah. Chance, yeah. Points, yeah. Chance, yeah. Points, yeah. Chance, yeah. Points, yeah. Chance, yeah. Cože, píčo, takový mimozemšťan, to si děláš prdel. Tak tohle jako ani nevím, že jsem slyšel. To ani nezní jak beatbox, to je další level. To fakt zní jak nějaký úplně, píčo, vesmírnej úplně, vole, přepal z jiný dimenze, ochu, to jsem fakt vůbec nepobral, ochu. Píčo. Hermelínek hodil 3 měsíční resub, tak tam bude víc ještě, když čteš u ostatních ty desítky měsíců, cítím se jak noob, lol, chlape, máš 3 měsíce, to je pecička, moc krát ti děkuju. Vlogger streame, děkuju za 25 měsíční resub, ahoj, jsem z Moravy od Kroměříže, chtěl bych tě jednou vidět osobně, jsi nejen pro mě vzorem jako člověk, ať se ti jen a jen daří, je mi čest ti dát seba hluboká poklona tobě, vlogger streamere, určitě se potkáme někdy, vole. Seš z Moravy, takže brácho, mě nepřehlídneš, takže mě oslov, až mě potkáš. Zdravíčko, lásku mých duši, děkuji. Já jsem chtěl slyšet, co to je odkaz na tohle, pošlu vám odkaz. Poslechnu si jeho další pecičky, ale tom píšou, že tohle je jeho styl, takže... Má dobře nazvučený, to je jasný, ale to, že ty zvuky dělá on, to je taky real. Já mám rád tady ty taky... Vždy to je nějaký reptilián, vole, prostě víš co, hele, víš jak jsou reptiliáni a mimozemšťani, co jsou na naší planetě tak moc rádi, že vznikl beatbox, že se konečně můžou vyjádřit a teďka nějakým jejich jazykem nám říkají, že jsme jebnutý píče omezený a prostě přitom úplně, bodec nám tady nadává do videa teď, že jsme úplný píče a zabijeme se tady a vůbec nerozumíme vesmíru, víš co, a že jsme močky. A prostě mi úplně, jo, ty vole, si dobře jede, vole. Kardejt hodil 50 Kč, ten beatbox zní, jak kdyby si byl někde na DMB akci ve 4 ráno. Hele, mně se to líbí, já to mám rád, ty vole, děkuju, děkuju. Děkuju za příspěvek. Hele, je to real, to se nemusíte bát, to je real. Chmulo, zkus čajíček, meditaci. Fakt nějaký uklidňující záležitosti přírodní. Tak ti uklidněj vevnitř. Borci, fakt nějaký shapeshifter, čekujte jak čumí. Ale já chci normálně slyšet, jestli tohle dal live. Jenom jestli, že si tohle nedal live někde. Tady to dává live, ale někde... Nedal to někde, pičo. Jako, že by to někde prásklo. Co tady měl ještě? Za videjka. To je nový docela. Staro, 2016. Podpíš, známoši tady toho hrozně moc. Se vypítají ten styl, ale hej, sorry chat, tohle si musím pustit ještě jednou, píče, než půjdem, já tady zatím vyberem pak nějaký bedínky, co si postupně otevřem. Dave Krove, nejlepší beatbox tohohle stylu. Pustím. Já chci tady ty styly, to si musím dát ještě jednou, fakt. We a bunch of headbangers. We a bunch of headbangers. Přeječí námr. We a bunch of headbangers. Bangers, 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 bangers.
Píče, to je bulldozer, skurvene. Will you bunch your head, bang his check. Hi. Co, mějí se něco líbí, jak to poslám, hele, kdybych nebyl na streamu, chat, sorry, tak to poslám 2 hodiny v kuse. Mějí se něco líbí, hoši, já jsem schopnej poslouchat jeden song, klidně celou cestu do Prahy. Furt dokola. Mě, když se něco začne líbit, tak si pustím, nebudu samozřejmě to dělat, a mě, když se zalíbí nějaký song kurevský, jakože fakt zalíbí, tak ho jedu prostě furt dokola. Furt. Než mě přestane jako tolik se líbit, ale potom si ho samozřejmě pustím. A když se mi něco líbí, jak jsem schopnej, nebo když nebyl na streamu, tak teď hodinu no, yes. Tohle poslouchám dokola. Furt. Tohle co je? Blbě. Jak to má vychytaný na tom levelu, že to nezní prostě blbě, rozumíš? Přitom... Víš, to jsem jak nějaká naprcaná kačena. Ty pičo, ochu. Jako ti otázka, jako můžeš to naučit každej, jako nevím, no, jako ty vole. Je tak čistý prostě. Invart bas, dělá to dovnitř. Šumí, bičo. Největší námy. Pičo, Jure má strach, ty vole. Ale je hustý, sorry, čet něco takového umět. A seš prostě někde po kalbě, yeah. Nebo já nevím, a začneš tam rozdíl jako jenhle randál, tak ti říkám, že kolem tebe odpadnou ty lidi prostě na zem, protože nebudou vůbec vědět, píčo, co se děje. Někteří možná utečou, protože si budou myslet, že se transformuješ, píčo, do predátora, nebo do něče. Hell yes. Bohušku 21, děkuji za dávaný savík, ahoj, jsem Lukáš, Lukáši děkuji za 110 bitů, Hermelínku děkuji za 100 bitů, zvuky mi dělá břicho, když mám hlad, no jasný, no, ale jako chápu, že někdo řekne, že to je jenom prdění, že jaký zvuky děláš, když chrápeš, ale pro mě to fakt zní, pičo, jak muzika, fakt to je dobrý, ty vole. Dave Crow jste říkali, a já jako, jo, to je tady ten cápek, a to nevím o tom, že by dělal nějaký invert bass, Tom, víš to, já znám, že mě budete chtít. No, Tom Tum, to je taky v TEDu a ten dělá, nedělá náhodou, to jsem viděl, nedělají náhodou tady ty týpci a i jako loop stationy a tak, mě baví prostě takovejhle dubstep, pičo, prostě přepal, to mám prostě haforát, takovýhle jako vesmírný, úplně přepaly, mám rád tady ty zvuky prostě vesmírný. Počkej, já už přečíst vály. Stanley 086, jo, 41 měsíční lísav, zdravím všechny, čau Stanley chlape, děkuju za 41 měsíční lísav, prosím, jestli bytu, tohle jsou šelý magoři, vždy mě to dostával do kolen, ty vole, co dokážou, často to poslouchám v autě na cestách, fakt mrda, chtěl jsem to vždy umět, jediné, co jsem se zmohl, bylo poprskané zrcadlo, poslintaný vousy a záchvat kašle, jaký no, jako, my jsme dělali beatbox, jako jak beatbox v 7. třídě se to nějak začalo rozjíždět, když jsem byl na škole fakt hrozně rávno a takový základní beatbox v té době valil hrozně Rázel, jmenoval se Rázel, ten týpek. A samozřejmě z policejní akademie, ale jako beatboxera jsme znali Rázela. A prostě on valil If you matter only, no, to je hrozně známý. A dělal takový robotický zvuk, a my jsme z toho vůbec nechápali. Ne Azel, Rázel se jmenoval, Rázel. A prostě jsme to dělali na chodbách a snažili, a nikdo se to jako neučil líp, ani nebyli jako, nevěděli jsme, kde to hledat, jak se to učit, takže jsme jen tak zvraceli prostě na chodbě, vole. A úplně si sjel a... Pičo, vole, dneska to nemůžeš, dneska přes roušku, ale to nerozjedeš, víš jak. Charlie hraje, děkuji za 9měsíční resub, Charlie, ahoj, chlape, Boušku 21, děkuji za sabíček, chlape, vítej, ahoj, Rosi, dík za dalších 100 bitů, Hermelínku, děkuji za darovaný sabík a Snake Eyes TV, 21měsíční resub, dobrý večer všem, čau Snake Eyes, děkuji za veškerou podporu i v minulosti s darovanýma sabama. Ukáž, posek jsem tady cápka.
One Love. Dilo. Tyler. A mně se líbí ta komunita ohledně toho beatboxu, jako to fakt jede. Mad Twins jsou dobrý, no. Yo, what up guys, my name is Hardzell, I'm from Malaysia, so this is big, big shout out for Beatbox International. Proč prostě nějakou kameru jenom, ale basy tam má dobrý, přijde. Tak ten zvuk hoší, ten snare, jako snare, tch, nezní ani real. Má tam edit na ozvěnu jenom. Má tam reverb trošku, jako o ozvěnu. Mastering. Fake to není. Zpívaj no, někdy. Dropni to, já mám rád dropy. To mě nebere, ale je to zajímavý. Jako technicky to je asi zajímavý. Takže to nechápu vůbec. To není fake chat. Lidi kolem beatboxu je obrovská komunita v celém světě. Věřte, že beatboxeři by poznali, jestli to je fake. Není to fake, prostě není. Ta ozvěna byla přidaná. Tomu nevěřím. Jako... To je můj styl. To stačí, tohle se nedá poslouchat. Franto, já to poslouchám rád, takže vypni stream, abych si pustil něco, co se poslouchat dá. Jo, nauč se to. Hele, tohle třeba nemůžete říct, že je fake. Mad Twins znáte, ale to je tak natočený, že to podle mě nejde jako ani říct, že to je fake. Počkej, kde si dávají tu písničku ve třech. To asi dělali na víc pokusů, ale to prostě vidíš, že není fake, jako... Hell yes! Kaj, to je docela válo. Tak tam to dogu taky nebyl fake. Jako každý musí dělat to svoje, víš co? Oj, to je Bartoš. Hodně ser. Nefíluješ to? Tohle fíluju. Mám rád takový dropy. To je pokus tak 60 podle mě. Ivan Bartoš tady dává beatboxy. Until the gods, when the planets collide, starting the eyes, open your mind. Until the gods, when the planets collide, starting the eyes, open your mind. Until the gods. Borci nepotřebujou repráky. Yeah.
jste si dali son, helej. Dějí bumi radost, pokus 169. Podle mě je to pokus tak 300. Jako mně se líbí, že metvinci fakt vysnačejí úplně sami. Jeden vole rapuje, druhý jede beat, tohle jako jenom má song, jako jenom má song, nepotřebuje nikoho, aby mi dělal beat. I don't need a reason to cheer up your sad face. Please don't tell me when I'm working hard at many days. Beatbox from the mouth of every damn player. Excites on the earth, but like doesn't matter. I spill on time for our next generation. I wanna ask you man, do you have a motivation? Fresh style in my blood, such a honey brand. Hey, do some hundred people, keep moving up. Autotune má tam jasný na hlasu, tak to jede dneska, to udělali My Song. Green Beardemold Pilsner, rodil 56 měsíční resub. Zdravíme ze Srní s kolegyní, no tak tam je krásně ne. Přejeme krásný večer, už je to doba, nemůžu spočítat, kolik je to roku. 5x12, to je 60. 4x12, 48. No ještě 4 měsíce, je to 6... Jo, vole, počkej. Ne, vole, počkej, tak jsem čurák, co jsem to teď řekl, 6x12 je 60, co jsem to řekl za píčovinu, 56 měsíců, děleno 12, 5, 50, to je 60, jo, ty vole, ne, no, dobrý, no, takže jo, 4 měsíce a je to 5 let, ne, zdravím chlape, tebe i kolegní dosení, tak vyražte ráno brzy ven, ať vidíte východ slunce krásnej. Kdo si děkuji, jestli to ty vole, dobře si prskaj do obličeje, mega respekt všem těhle týpku, je to dobrý, mě to baví, ty vole. Mě baví, vole, jsem tam beatbox. Beatbox, Hej, hoši, řekněte mi, co za bedny, vole, mám, co to je Dragonmancer Orb, vole, a 16 tokenů, co to, jako, co to je? Random skin je v tom, a tohle je co? Gynet event on completing event mission, to nechci, co si jako otevřem? Ještě něco pustím, jenom koupím zatím bednu. Mají bedny, tohle je jeden, ne, tady ta bedna, Masterwork, tady těch 10. Mám koupit tady těch 10 Masterwork a Prestige Pointy. Tyhle jedou, Masterwork, prostě ne. No jasný, ty nás zajímají, Hextech není takový náser. Chcem Master. Zadej sám beatbox. Dost dobrý, ne? Dost dobrý, ne? Pičo, vole. Nečí mrdník, jako. Totální, jako. Totální hukot, piče. Zafílovali jste to, jako. Pofíloval jste to. Fíluju to. Páme se, co tady mají nejsledovanější. Kde je MTS Insane Vocal Bass? Takže má jiný styl, jak tyhle. Teď jsem viděl třeba Japonce a ty měli úplně jiný styl, úplně. Okay, hi, my name is MTS from Poland. This is big, big shout out to SwissBeatbox.com and my friend Pepony. A ty jste 16, taková kamerka, zvouček, tohle je real. Hi, beatboxing. Kurva, škoda, že neměl lepší jako techniku, ty vole, ten bys to zasloužil na tohle. Chyba, škoda, že neměl. Čo, to je před 5 lety jako. Já, jak si brácho tohle nazveš prděním, tak jako asi seš hluchej, nebo nevím. Já neříkám, že to každému musí líbit, ale prdění je... ty prdle...
Víš co, jako tohle je trošku už podle mě jinde než prdění. To dobře si jede, týpek. Jí tak dobře. Má tak čistý do píči. Takovou kvalitu. To dává úplně tak, jak hovno. Píčo, jak hovno. Tyve, neříkej mi, že nevalí dál, to je před 5 lety, jako tak, co by dával teď, jako. Se na to vyjebal, že jo. MTS Beatbox. Před 4 lety. To je škoda, píčo. Třeba nenatáčí, no, jako. Raz, dva, tři. $1, ty krávo! Au! To je Polák, chlopák potřebuje pomoc. Chybíš nám. Ty pičo, jak to je škoda, to je náser. Tulpásku 22, děkuju za 100 korun, moc krát, děkuju. A Pyrix D, hoď o parsákom, koukni na tenhle ultra beat mistrů. Vydrž, vydrž, vrknu a Pyry. Škoda, hochu, tohle byla session, jak svině. Tohle byla fakt session, tady byl ten Azel, mi tady najel někde, hoši. Azel, to jste mi psali, a to jsme slyšeli taky, já nevím o tom. Jo, ty vole, yeah. jo, ale nepamatuju si to. I've... What the hell is up, people? My name is Azel, I'm from Italy, I'm the Italian beatbox champion. This is a massive shout out for Italy, beatbox champion. My brother Path, Teapot, and Justin. Proč se jde zesílit? Stop this. My predátor. Where are you? Reptilian. Ty zvuky jsou úplně krutý. Je tam toho hodně, to je jasný, ale to on ukazuje prostě veškerý úplně skilly. Dobře to odfusil. Ok. Dark Boss. Yeah, what's up? My name is Klama. Some sort of holka. I'm from Japan. I want to make a massive shout out for B-Box International and Lug It.
Almost view. Okay, let's go. Vypni to už prosím. Hej, jebejtnutej. Chlapi, hele, pokud vás něco sere, kurva, já to kvůli pár lidem prostě vypínat nebudu. A víte, proč na to reaguju? Protože mi přijde, že jste fakt stupidní. Když vás to nebaví do píči, tak si běžte pustit něco, co chcete poslouchat. A sorry, už toho mám prostě dost, ale s tím vypni to prosím. Sorry, řeknu to úplně zle, seru na tebe. My si to tady prostě chceme pustit. Když tě to nebaví, tak to do píči vypni. Vypni to ty. Chápeš to? Ty to vypni. Co je na tom, ty vole? Když tě to nebaví, tak dej křížek, aby si pustit, co máš rád, ty vole. Já nerozumím, že vy nechápete, že vy máte volbu se na ten stream dívat. Pokud vás samozřejmě nepřivázala vaše máti a budeš se dívat na ten stream, ty zmrde, i když tam bude pouštět ty prdící týpky. Chápeš? Já nedokážu pochopit, že když vás něco nebaví, že neumíte to vypnout a jít dělat něco, co vás baví. To je tak jednoduchý a základní věc, že pičo jste jeblí. A sorry, už jsem to musel říct zle, protože mě fakt vždycky přijde totální sračka psat někomu, vypni to už prosím. Víš co, ty to vypni a stav se, až tady bude něco, co se ti líbí, kurva. Slow down, annoying the drug. Ten třeba má mikrofon, píče, co vypadá jak fretka. A vůbec tam nemá basy přidaný. To mě třeba neberej. Tam nemá vůbec basy, já je vůbec neslyším. Má vlasy jak fety pilou. A Pirite, co jsi mi poslal ty? Harry Potter! Ani já z kasovky! Co? Co to kurva bylo do píči? Co jsi mi to do prdele poslal, chlape, za hovno? Co to do píči bylo? Ty jsi absolutně nepochopil, co jsi mi tady poslal za vesmír. Hell yeah! Hele, nějaký český... Musí být český beatboxeři. Hochu. Jako musí být nějaký top český beatboxeři. Na 100%. Jdeme otevřít teda 3 bedničky, pak si...